Čau bombardáci, já jsem Snake a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru Assassin's Creed 2 Uši. Tak jo, hele, tak my jsme se dostali z Animusu teďka na chvíli ven. Nám řekli, že kdyby jsme tam byli moc dlouho, takže budeme mít, vole, větry a takovéhle věci, takže si musíme dávat jako pauzičku. What are you up to? What am I up? Who are you? My mum? I've been running traces on the codex pages, looking to see if any of them are still around. And? Nothing concrete. Reports of one in the archives of the National Central Library in Florence. Maybe a few in the hands of collectors. Probably Templars. I'd send someone to check it out, but we're very short on manpower. How do you think the codex wound up in Italy? I mean, it seems so random. Dante Alighieri by way of Marco Polo. Seriously? Something happened in 1321, yeah? Now, I'm still working on making the connections, but from what I can tell, Polo encountered the assassins while visiting Kublai Khan. This right, this must be when he obtained the Codex. Now, when he returned to Italy, he passed it on to Dante. Dante was close to him, if not an assassin himself. Now, I've no idea what brought the two of them together, but I'll tell you what. I reckon we could find out. I don't think Lucy wants us messing with the Animus. Yeah, you're right. We've got enough to deal with. I guess satisfying my curiosity will have to wait. Tam se objevila postava, hned zmizela. Já nevím, jestli jste to všimli, tyjo. Kam mám jít? Já nemám ani mapu, nic, nikdo mi nic neřekne. Počkej, já zkusím jít k tomu Animusu. Třeba se můžu napojit zpátky sám. Tak prý ne. Pejmu kvalitní kouzelnický trik. A viděl jsi to, nebo ne? No, jsou nějaký masivní dveře. A to je na mě čeká. So what's the plan? We're gonna see what you've managed to retain. Come on. Mala by si mě toho katrička. Abstergo's out there, looking for us. They're better funded and better equipped. So it's only a matter of time before they find this place. We need to be ready for them when they do. I want you to activate the warehouse's defense system. I'll let you figure out how to reach the sensors. Oh, come on. Not even a hint? Open your eyes, Desmond. Pro jak se tam dostaneš, to nechám na tobě. Jenže já nevím ani, kde to je. Co je, vole? Lucy? I'm seeing things. Jo, to jsou ty halucinace. Do the hallucinations last longer than 30 seconds? No. Then it's nothing to be worried about. It'll pass. You know? So, how am I doing? You've picked up every single one of Ezio's skills. The adoption rate is fantastic. Another day or two and we'll be done. Důvodce. Kamá, nevím, co mám dělat tady.
To je dement. Já nechápu, proč dělal jakoby ten další skok, když jsem mu ani nechtěl. Tak to jo, kam. Adame, ahoj. Jo, tak to jsem přece chtěl, ano, ano. Otočí se, debile. Tyhle, proč? Proč dělal ten skok zpátky? Tak to jsem taky nechtěl, no. All right, you gotta tell me. Why Ezio? Why Italy? I mean, we could have just gone back to Altair again. Followed him during his early years. It started with 16. Ah, good old Subject 16. He repainted my room, you know. With his blood. I'd been going through his files. Vidic flagged a couple of his Animus sessions. A bunch of different ancestors, different dates and locations. Ancient Africa, the Middle East. But towards the end, he became obsessed with Italy. I think he knew about the vault. A few of the records of his later Animus sessions are missing. And the sessions that are there... After everything the Templars put him through... After everything... I put him through... It's all scrambled. If we hadn't pushed 16 so hard, we'd have the answers already. And maybe he'd still be alive. Co se takhle, co to tam zase šaští? No, a co dál? To ještě jo, ještě mám něco to, jo. Tam je to zelený, v pohodě. To je pičus, ty vole. No tak to ne, ne. Ale on dělá, chápeš to, on udělá prostě víc věcí, než prostě chceš, aby no ty vole, co do prčic, ty vole, proč skáčeš dál? Jako ta interakce v té dvojce je šílená. To vím, že jsem nadával i dřív. Někdy interaktuje až moc, ty vole. No a zase ne. Hej, tak ty vole, tak to je idiot, ty vole. Co to je? No. Hrozný, ty vole. A tady to je zelený. Já nevím kam, jako to. Jak je? Jo, paráda, paráda, kámo, paráda. Otáčí ti to kamerou ještě, když nechceš, vole. No už se lehl, že to zase přeskočí, vole. To je... Tvo, co to bylo, ochu? No a co jako? Hej, co tady kurva mám dělat do prdele, ty vole? A chtěla, abych zabil ty bezpečnostní systémy a oni fungujou, tak jako v čem je problém? To je taky.
A tam sama stojí, ne, jak kráva. Tam mi neřekne nic, ale... Co zase vracím? Kámo, já prostě nevím, oku. Tam jsem byl u těch dveří, ne? Ty jsou zamčený. Co ona po mně chce, ty vole? Co po mně chceš, ty herečko? Jo, tamhle to ještě. To jsem se nevšiml, ty jo. So you're after the codex and the vault. I knew you had an ancestor in Italy who was at the center of all of this. No, jsem to zmáčkl. Ještě někdy nějaký červený. Já už nechci. Tamhle. Já jsem se, že to červený jenom nahoře. Hey. All right, I think we're done for the day. You should get some rest. Lucy, what happened to 16 wasn't your fault. You were just as much a prisoner as I was. Thanks. Good night, Desmond. I'm glad you're here. Co jsem akorát nepochopil trošku v téhle hře, tak ten Ezio tam se dostal tím kamenem do té huby a díky tomu má tu jizvu na té tváři, že jo? Ale proč má, vole, i Desmond, jakoby, tu jizvu na té tváři, když jako zdědil taky, no. Hej, kdo to je? Kdo to je? Co je ta ženská? What the hell? What is this? Where am I? Hele, to je Altair? Altair? How the hell? Not even in the Animus. I must have passed out. Just having some kind of weird dream. Without sleep for who knows how long. Guess I shouldn't be surprised. To je hustý, kámo. To je hustý. Takhle daleko jsem snad ani nebyl. Ty dvojice. To to asi nepamatuju. That must be his target. Já jdu za Altaira, kámo. Ty vole. To je blbec, ty vole, debilní, vole.
Já tady ty honičky nemám rád právě kvůli té přehnané interakci. Ty vole, už jsem ji měl ale. Kurva, co to je? Vylez to, ty debile. On ji nejde chytit asi. To jsem normálně dával to kolečko, ti by většinou čapnul. A nic se nestalo, ono to nejde. Tady bude prvý prdel. Já nechci, aby byla prdel. Tady ten zase úplně, jak se koukne nahoru, jak to hlíš. Tak tohle jako co jako. Ty pištěl, kámo. Hej, proč to neskočí ten mamr, co to je, ty vole, co to je? Proč skočil kurva dolů? Šílený to šplhání, ty vole. A on to dělá koliká samo, to je opět tak strašně citlivý, ty vole. Já chci tam na ten parapet, ty vole. No a on úplně udělá... A ona to nevyskočí, ču? Ona to nevyskočí, ty buzran. No a teď skočí do píči, ne? Ty vole, co to je? Já chci skočit jen na to a on úplně, skočím ještě jednou, opa. Ty vole. No ale to jaj bože. To je zase hovno tohle. No já vím, no asi že jsi brzyňská, vole, je bomba. Taky mi to mohlo lognout tam, ty vole, už. Já to se nemůžu dívat. Ale já to neovlivním, chápeš to? No kam běžela se ta? Ty se ta, vole. Prostě ty dáš skok, vole, a on hned skočí dál. Vždycky miluju ty úplně. Já bych to, kdybych to měl já v ruce, bych to úplně nejvíc dál. Oni, to je debil. Můžeš zkusit běžet proti té zdi a pak dej levou páčku doprava a zmáčkni X. No, kdybych měl X na JPEGu, tak možná, ty vole. A měl by ses odrazit na ten, na tu tyč, ty vole, se zdraví, kámo, ty vole, kýle kombáku. Já bych zkusil víc variant, jenže to by ten debil, vole, neměl skočit dolů. A dvě, jo? A nic nejde. Ty vole, kuchu. Co to zase dělal? Proč děláte ty hovna? Proč děláte ty hovna? Nemoc skočí jen dozadu. Ty píše, jo, dobře on. On dělá taky úplně hovna prostě, úplně najednou prostě ha, úplně všude, ne? To nechce, aby to dělal. Ty jenom ty jako ťukneš, vole, na něco a on, prostě, kámo, tebe ťukneš a on hned úplně, ha, udělá mega jump, hopla, vole, úplně hned to tam dává, vole.
Čau, Radku, zajebu zdrav. Jak to nešlape? Koukej, kámo, tyba. Ta hra mě vůbec neposlouchá. Mě teď triggeru, jak si měl. Pošulichám, vole, křížek, vole, a týpek už skáče, vole, přes bloku mapy. Dobrý den, ženo. It's the woman from Acre. What was her name? Maria. Yeah. I wonder what he wants with her. Whoa. All right. Wasn't expecting that. Hey, whoa. To jsem teda čekal. Já bych to měla v ruce. Já chilluju. Oni tam jen tak spolu leželi, jako jo, jakože úplně jen tak. To jo. Jsem se usáhli do blauši. Wait a second. Aren't I following Alta here? I'm stuck here with Maria? Oh shit. That must be... This is one weird dream. To je tady do záhlušky, já chci hrát normálně, vole, já jsem si na dvojku. Sorry to barge in on you like this, but it's getting late and we were... Hey, you okay? Yeah, all good. Weird dreams, that's all. All right. I'll let you get ready. See you in a few. Ah, good of you to join us. Sorry, long night. What a professional. What a professional approach. Leave him alone. Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Madness, isn't it? Sean, please, that's enough. Don't make the best deal. A co tam jde on sednou, no to je nemusel, vole, kretén. Tak jdeme zpět. Jak se máš ty, Radku? Roste nám tady město. Sýho. Tak hele, tady vidím věž. Doufám, že na tuhle stůl bude vlíst, vole. A máme v našem táboře zase 16,5 tisíce. Já tady ten, vole, koukám nahoru. To je ono, nebo ještě ne? A to ještě není ono. Tak tohle je úplnej, vygumovaný, debilní, ichtilní debent, vole. Tak, počkej, kde ten... Čemu, teď budu chtít vlít z toho okýnka. A no má, já zase hodím šípku jak svině, tyvo, už to vidím, tyvo. Jeden parapet. A to je až tamhle. To on to vylezl, tak tomu nevěřím. On to normálně je vylez, tyvo.
Já u té Resident Evil 4 se přiznám, že já už jsem potom, tím, že už jsem to hrál po druhý na streamu, tak jsem ten lore úplně jakoby až pak tolik už neřešil, no. Já jsem si pak dal ty ultimátní zbraně a už jsem to spíš tak nějak rašnul. Ale u těch dalších dílů, jako je Resident Evil 1, Zero, osmička, tak tam už zase ten lore budu hodně řešit, no. Tak já potřebuji lékaře. Potřebuji mám zlomený kotníky. No tady ne. Oni. Oni. Leonardo da Vinci, my friend. Messer da Vinci. Yes? Buongiorno e ben arrivato. I'm Elvis. Signor Don has asked that I escort you to the workshop. Are you ready? Co se děje? Ah, Venezia. What other place is as beautiful? As stable. Jasný, Jirko, čau. My už jdeme trošku rychlejš, ne? Come, I will show you her wonders. Our first stop, the Rialto Bridge. Behold the elegance with which she spans the Grand Canal, a symbol of Venetian unity and pride. Let us continue. Here we are, San Giacomo di Rialto, oldest church in Venezia. Isn't she beautiful? Ona je žena. And her clock tower, magnifico. Tak ale nemel a dí. Come, come, there's more to see. To je neuvěřitelný, kámo. Postojíš. No other city can match the size of Venezia's markets, be it spices or silk, from near and far. There is. But the rent is paid. I have every right to sell here. Emilio disagrees. No, stop, stop! Co dělají ty smrdi? Let us continue the tour elsewhere. Tvoje rozsekám. Co mu děláte, vole? What the fuck? Co jo, jsou hajzlové? Look, isn't it amazing? Would you mind buying it for me? I left my money with my bags. Hey, mind your step, Corleone. Ona nám vzala prachy. A jsem se ještě tak zacinkal to mnější cule. And here we have the Palazzo della Seta, home to Emilio Barbarigo. Normally I'd suggest a closer look, but the way things are now. Why? What's happened? He is attempting to unify the merchants beneath a single banner. There's been resistance, some of it violent. What kind of resistance? They say they're fighting for the people, for freedom or some said me. They destroyed my stand. I demand compensation. Here you are, then. The doctor will know about this. I'll report you to the council. Good luck with that, my friend. Mám klíč, jak se musím ptát. What are you doing? You're under arrest for disrupting commerce. What? You just invented that. There's no such law. There is now. No! To jsou hajzlové, ty vole. To jsou fakt smrdí. Prý hola, Assassino Snake zvolá. Názar koty, ty vole, zabiják si děl. Čau, brácho, nezda. Tady ten. Co nenapíše, vole. Nic. And now I present to you your workshop, Ser Da Vinci. We spared no expense in its design. You'll see, it is perfect.
as if you never left Firenze. I wish you great success, and hope you enjoy Venezia as much as she enjoys having you. So, here we are. Exciting, isn't it? Care to come in? Tenhle díl mám nejraději. Maybe later. I need to visit the Palazzo della Seta. Try and gain an audience with Emilio. As you wish. But should you find yourself with free time, or another codex page, don't hesitate to visit. My door is always open. Grazie, my friend. Di nulla. Tak, 15 doma. Budeme lovaťáci jak svině. Tak, Leonarda máme označeno. Emilio Barbarigo, titan of Venetian industry, terror of the underworld. Aided by his powerful family, he cornered the market through smart business practices such as edging out the competition and lobbying the government. He funded the Venetian police force almost single-handedly, keeping the streets safe from crime and his finances tax-free. Emilio claims to be a supporter of the Republic. The problem is, once you own the police force, voting becomes, well, inefficient. As does, you know, opposition. No, jasný. Tak, já jsem si chtěl podívat na mapu a on se mi přihrál nějaký, vole, tadyhle ten úplně bombastický, vole, videoklip. Čeká to tady ke kováři. Budem tunit už. Budem tunit. I found this awesome place for you to explore and practice your skills. Santa Maria de Frari. I've marked it on your map. Teda si máme dost peněz na tunění teda. Dobrý den. Tak. Lepší boty, lepší tady to. Tyvo, tady ty boty jsou ale luxus. Obrož teďka. Tady nevím, jestli si koupit tohle z toho. S tím, že to bude sedět s celým naším armorem. A nebo rovnou si koupit tyhle. A jdeme to. A chtěl by to nějakou mečovinu lepší, ty vole. Ty vole, to je za 5 litrů. Jaký torou kladivo tady to. Je tady ta, ale tady ta šavla se mi líbí. Ty vole, a tady ta úplně superová, kámo. 11 300. Ty, já ji chci, kámo. Já ji prostě chci. Tuhle šavli chci. Já chci. Můžu se teďka dostat zpátky do toho svého obydlí? Jde to nějak? Čekaj, já se podívám, tady je... Tady se můžu travelnout. Stěhuší. Protože já tam mám peňazky. Co to město vydělalo? Sice jsem myslel, že to město si bude vydělávat samo na sebe, ale teď si vydělá na můj meč, co? Opa, hop. Já vím. Myslím sám na sebe, ale tak jako víte. Jo, jinak tam je vidět ten... Ten. Ten byl vynesat ruku. Dobrý den, já bych chtěl domů. A to je kde? Doma. Jaký bomby? Bude by neběžel bomby, ale si běží pro prachy, co pe? Money.
Aș gen dobri. Salute, Claudia. You here to look at the book? Look at the book. Já se jdu jenom pro cucky, jinak pohoda. Tak jo. A presto, Ezio. Nechce se rušit. Já zase jdu. I když počkej, potřebujeme 11 a něco, takže já bych Buongiorno. Čistě teoreticky mohl ještě zainvestovat. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list? Tak, tohle... Očkej... Kolik si 2,5? Kolik mám? Jo, to tam ještě vrazíme. A tady to... To už si 5 litrů, to už bysme měli málo. Buon viaggio! Vidíš, to psal... I když počkej, já potřebuji 11 a něco. Bych teoreticky ještě... Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Žubu, jele, jo. Počkej... Tady to... Vezbě ještě 14, to by bylo dobrý. Na ten meč bude stačit. Buon viaggio. Potřeba 500 bych měl mít větší výdělek. Tak jo. To je investice, rozumí? Investice do budoucího výdělku. Chce se velebit vlastní město. Bude i v nabídce tady ten meč, nebo ne? Dobrý den. Ne, armor, ne, tady. Weapon. A tady je levnější, fakt jo, tady ten kovář je levnější. Tady je ten meč. Za 10. Mám ho hned vybavený. No ne, asi. Tyva, to vypadá dobře, uchu. Tady vypadá hodně dobře. Tomu říkám šavle, ty vole. Tomu říkám šavle. Co ještě používám hodně? Krátký zbraně moc nepoužívám. Metal. Jebečky, jakože kovová rukavice, jo. Všem je to dobrý, ty vole. Damage, speed a deflect. Jo, jo, to jsem. Your coin seems genuine. No jasný, nějaká mokoukej ta ruka. Hej, to je dobrý. Ty vole, já budu zachyt Terminátor. Jdeme zpátky uši. Ty vole, teď jsem zapomněl, kde to bylo. Bylo to tady? Florenci. Kámo, teď vůbec nevím. Je to ono. Ne, to není. Ty vole. Počkej, já se podívám. Já se přiznám, že teďka... Tady to bylo. Tady.
Formaggi. Forma. Formang. Ty vole, kámo. Forli. Ej, ty vole, kámo. Forli. Nebo co, ty vole, jak se to... Jsou názvy. Ty vole, ještě mi řekni, že se tam nedá. Já budu muset jakoby na ten břeh, jo, zase. Tak to se mi docela říti, kámo. To se mi docela říti. Tyva, načti se, tyva, ta mapa, tyva, to je šílená. Ne, já jsem tam dobře? Tyva, to jsem z toho úplně blbej, kámo. Tak se má mít. Vencie. Kam máme mít sem, ty vole, já... Kde je ten quest, ty vole? Nějaký assassin kontrakt. Ale nevidím prostě žádný. Jo, já jsem tady dobře, ty vole. Hej, už to jsou takový halušky tohle, co ty vole. Dobrý, už jsem se zorientoval. Teďka úplně, jestli jsem, vole, ve vás vybudil teďka, no, mé infarktový stavy, tak se omlouvám. Ten muzikant, vole, zase. To byl čorkař. Vůčerkař. To už jsem podezřelý, jenom kvůli tomu, že jsem sundal čorkaře, no tak co to je? Počkej, tady ten plakát, já ho sundám. Na mapě jsem ukazuje tady ten plakát. Já ho nevidím. Se půjčím nějakého koňáčka. No. Jestli jsi infarktový stavě, zahraje si Nox Timor. Krátká horovka. Na prohlížeči, ty vole, tak radši ne. Tamhle jsou nějaký vody. Tam asi to nepůjde. Ježiš, má debilové, vole. Já jim zdrhnu. Se můžu posrat, vole, že jsem do něj trošku drcnul, ty vole. Tak s těma stražema budou jenom potíže, já už to vidím. Ne, tak já tam musím jakoby znovu tou lodí. To víš, že nejsem na té mapě, proto jsem byl zmatený. Já na té mapě nejsem prostě. Já tam musím znovu. No jasný. Prej trvá 15 minut, ale je to nářez. Ty vole, pošli odkaz na to, na Discord. No, teď jsem na místě, vole. Já jsem si říkal, vole, že jsem někde jinde. Thank you.
Strčil jsem do ženy. No to jsou ty benátky, vole, voda, víš co. Já musím tam na most. Pozor. To ty muzikanti nebyli, vole. Já se odkryl ještě mapu. No, také se mi to líbí, že lze, vole. Ty vole, nějaký dementi tam zase mě, vole, hulákaj. Ty vole. Možná zet kudli. Kriste, oni jdou takhle po mně, jo, ty vole. Proč? Po kom to házíš, vole? Nemáš. Chci v klidu vylíst. Na tady tu věž. To asi nepůjde, protože tady to je jetrnice jak svině, ty vole. Se hopsnu zase na. Co je, vole? Co on tady do mě jede? Co furt? Bůh, co tady do mě jedeš, vole? Poši, ty vole. Ještě nějaký problém. Tak pojď. Ještě nějaký problém. Ty vole, cože? Tak pojď. Hop. Zaspůl. Ty vole, cože? To je tenhle docela seká, jako. Co aspoň vyzkouším tu svoji novou čepi, že? Čekaj, já to udělám jinak. Takhle. Tohle vychytej to. Teď, hele. Hle, a mrt. A je to. Tak, hele, my jsme teďka... Aniž bych cokoliv provedl, tak jsme zase, vole, hledaný. Prostě týpek ke mně přijde, začne prudit, vole, já mu rozbiju hubu, vole, protože to je dement, vole. A jsem já ten zlej, víš co.
Asi jako ten týpek s tím obchodem s rybama, vole. A až cestou uvidím nějaký plagát zase, tak... Jako budu muset odplagátovat. How best to get inside? Scale the wall and... Oh, that's not good. I'll never make that jump. I need to find another way. To co je? A to se dobře schytilo, ty vole. Hey, I need your help. I remember you. We need to go. You never did apologize for knocking me over. Now. Va bene, where to? The water. That doesn't exactly narrow it down. Jsme si získali novou přízeň nějaké ženy. Takže jo, zdravé. Ještě, ještě. To je kámo, kolik vás tady na mě, jej? Uši. Mistr meče, víš co? Hopa. Já mám taký aikido tady na něj, ty. Ne, jo. Ani nepotřebuji zbraní, co? Pehema. Paráda. Já jsem na ten plakát. Já musím pomáhat, ona má teďka tu nohu uřít, víš co? Pozor. To paní, jak tam spadla, byli vidět pod sukní tam. Tady to. Ty vole, cože, on jak mu to bodnul od hlavy. Tak to jo. Dobrý, tak to bylo mimo záběr. A nevadí. A na to, že má šíp jako v koleni, tak běží docela dobře. To takhle nám dám. Vem to, vem to, dělej. Ty vole. Má pevný úchop. Ty vole, proč to nechytne? Jo, už. A nazdar. Tak a teď tady to propíchnu zezadu, víš co? A je to. Nejhorší je, že když takhle běžíte, tak jak tam jsou, jak je tam ty hranec lidí, ty vole. Hej, toho rytíře jsem dal úplně na poprvý. Tak to bylo dobrý, juhu.
Cosa? Co je, celou dobu běžíš ty vole, ty na něm se belháš. Že má proč zpomalila. Kristo, my leg. Takže teď musím níst, to je bomba. Never did catch your name. Rosa. Honorado. Tak doufám, že nikoho nepotkám, ty vole. No. Dobrý, tak jo. Tak ale stávej! Já jí tam pomáhám, ty vole, a ona, Ezio, what are you doing? Oh, bože. Adio. We'll be around. Dobrý, jak nic, no. Jo, ok, já jsem měl celou dobu v ruce ty čepele, ale dobrý. No tam je už cíl. Víš, co chceš, ženský, jo? Hugo! What's this? Rosa's been wounded. Pass out here. We'll go the rest of the way in the boat. Careful. Go! I'll deal with the guards. Tak, jo, já zase musím pomáhat ještě tady těm, jo, tak to je bomba. Ty vole, vylez, vylez. Jo, aha, nemám zase čepel, i když jsem jí celou dům měl. To prostě nemá konce. Jo, tady další. Ježišma, co to bylo? No, spadnu dolů. Proto mě víc baví stílečky než to tady. Ježiši Kriste, co to zase bylo? Já mu to, co krok to fail? Tak, mají volnou cestu. Ještě něco. Jo, ještě tamhle. Jo,
Bože můj, já jsem myslel, že už to je všechno. To spadnou ty vody náhada, vypapa. Dobrý. Kam až je mám hlídat, ty vole? Oni to tady obeplujou celý, ty vole. Tahle jedna je dobrá, ne? Ty vole, konečně. Já jsem z toho byl úplně nervózní. Hyster, idiota! Je mrtvý, idioti. Say a prayer later! Porco demonio! I need to see Antonio! Be careful! Let me do it! Go and find Antonio. Struvo, do what he says. Quell'ultimo arrivato dagli ordini. Io to ještě musím níst, jo. Hey, wake up. A kam, když nevidím mapu? We need help. Where's Antonio? Make yourselves useful. Clear a space for her. Put her down there. Where are we? Oma. They've sent for help. Thank you. Rosa, what's happened? Just get this out of me. Soon. Let's have a look first. Clean entry and exit through the thigh. That's good. Get it out! Rosa, we must take care not... Now! Come voi. Tenetela. I'm sorry, piccola. Sorry! Ficcatelo nel culo, you're sorry! Go fetch Bianca and be quick. Help me with this. How? Take a clean piece of linen. When I remove my hand, press the cloth into her wound. Are you ready? Now! Ben fatto. You work well under pressure. She's spirited, this one. Porca puttana! Avanti! Get Rosa inside so that Bianca can close the wound. You'll be all right. The worst is past. Ti venisti il cancero, brutto bastardo! A te è che la grandissima... To si nakrává, to oni pomáhá, ona mu ještě nadává, ne, tyhle. Rosa is most dear to me. If I had lost her... I've always had this up for women in distress. So I've heard. Don't look so surprised. We know all about you, Serezio. Your work in Florence and the rest of Tuscany. Good work, too. If a little... unrefined. Then you know why I'm in Venezia. I can guess. When you have a minute, come see me in my office. There's something we should discuss. Hey, můžu hádat. To je jasný, proč je tady, že jo? Tak jo, bombardieros, pro dnešní díl to všechno, já doufám, že jste se krásně bavili. Já se strašně omlouvám za ty občasný rage, ale kámo, ty skoky tam někdy jsou fakt úplně...
Jo, víš co, prostě ty vole, zmačneš to jednou, jenom pošulicháš ten křížek a mu přeskočí vole dva baráky. A aspoň je prdeluší. Nicméně, já doufám, že se uvidíme zase u dalšího dílu a že zase bude takováhle řiť jako dneska, třeba i větší. Čau.